Dnes jsme do Domu kultury v Mohelnici pozvali divadlo Tramtarie z Olomouce. Ze svého repertoáru zahrají dětem pohádku Kluk z plakátu. Pokud se bavíme přímo o pohádce Kluk z plakátu, tak je tam zápletka ohledně hledání nosu klauna, klauna v cirkuse, který vlastně ztratí nos, a Kluk z plakátu s holčičkou, která jde za školu, mu ho pomáhají skrz různé peripetie najít. Ty peripetie je to, že vlastně se neví, kde ten nos je, a u různých zvířátek se hledají indicie vedoucí k tomu, co se s nosem stalo a kde vlastně je. A Šáša ho potřebuje, víš? Protože bez něj nemůže večer vystupovat. Představení Kluk z plakátu se tak trošku lehce vymyká v tom, že jako jedno z mála ho nedělal náš kmenový pohádkový režisér Láďa Kracík, ale dělal to Roman Wenzel z Moravského divadla, který nyní bude šéfovat činohře v Moravském divadle, ale to se vymyká už ze režii, jinak vlastně Kluk z plakátu zapadá do toho jakéhosi koloritu našich pohádek, tedy toho, že se snažíme ty pohádky dělat zábavně jak pro děti, tak pro dospělé. Většina pohádek je inspirována večerníčky a s těmi pohádky slavíme docela slušné úspěchy. Jak dětem i dospělým se líbí, a doufám, že tomu bude tak i nadále. Takže divadlo Tramtarie funguje 11. sezónu v tuto chvíli ve Slovanském domě v Olomouci. Je to klasické divadlo v podstatě se stálým souborem a repertoárem. Hrajeme jak pohádky pro děti, tak i inscenace pro dospělé večerní. Hrajeme v průměru 13krát do měsíce večer a s pohádkama jezdíme převážně na zájezdy, právě tak, jak tomu bylo například dnes s Klukem z plakátu. Děti z mateřských a základních škol mohou další pohádku navštívit v březnu. Přijede k nám Liduščino divadlo z Roztok u Prahy a zahrají velikonoční pohádku o lidových zvicích s názvem Veselé Velikonoce.